Je středa 29. září roku 2004. Před zámkem Žerotínů panuje slavnostní atmosféra, prolnutá rozechvěním a očekáváním. Do Valašského Meziříčí přijíždí bývalý prezident Václav Havel. Po krátkém uvítání již nic nebrání tomu, aby mohl být oficiálně zahájen slavnostní ceremoniál jmenování Václava Havla čestným občanem Valašského Meziříčí. Zaplněný sál Žerotínského zámku vzdává hold člověku, který se významnou měrou zasadil o nenásilný přechod naší země od komunismu k demokracii. O tom, že bývalý československý a český prezident má dodnes věhlas i v zahraničí, svědčí přítomnost hostů z partnerských měst Budva a Čadca. Podíváme se do vyhlášky města, pak se říká, že čestné občanství se uděluje tomu, kdo se zasloužil buď o město, jeho rozvoj, jeho mezinárodní věhlas, anebo o dění v České republice a o Českou republiku jako takovou. A pan Václav Havel splňuje obě tyto kritéria. O více jak 130-leté historii udílení čestného občanství města Valašského Meziříčí informovala přítomné hosty místostarostka magistra Dagmar Lacinová. Poté zkušený speaker Jiří Hruška připomenul pohnutý život muže, jehož morální autoritu uznávají na celém světě. Prkna, která znamenají svět, tak symbolicky vstoupil Václav Havel na pódium Valašsko-Meziříčského zámku. V dialogu s moderátorem nezapřel dramatik a disident ani duši filozofa. Nejdůležitější je, aby člověk si poradil sám, aby věděl, co chce, aby pracoval na svém osudu a říká se pomož si a bude ti pomoženo. Já sám oceňuji tady ve Valašském Meziříčí takovou tradici spolkového života. A zdá se mi, že ten spolkový život, který vede k takové pestrobarevné občanské společnosti, je nesmírně důležitý, že to je i záruka jakési stability v širší komunitě, státu, kraje nebo i soustátí. Pamětní list o udělení čestného občanství předal Václavu Havlovi starosta Jiří Kubeša v doprovodu obou místostarostů města. Zastupitelstvo města uděluje čestné občanství města Valašské Meziříčí panu Václavu Havlovi, narozenému dne 5.10.1936 v Praze. Je mi ctí, že mohu nyní předat jménem města panu Václavu Havlovi listinu o udělení čestného občanství našeho města. Kromě kytice květů si Václav Havel odvezl z Valašska i pravou slivovici. Milým překvapením byla filmová gratulace Jiřího Demla. Před 3/4 stoletím jsem měl to štěstí, že jsem mohl za občany Valašského Meziříčí předat kytici prvnímu prezidentu Československé republiky Tomáši Garriku Masarykovi, státníku, který k politikům hovořil jako vědec. Byl jsem poctěn, když jsem byl vyzván,
abych kytici podal také prvnímu prezidentu České republiky Václavu Havlovi, státníku, který k politikům hovořil slovy umělce. Rád bych tak učinil slovy, kterým jsem užil před těmi mnoha lety. Pane prezidente, přijměte kytici z našich zahrad. Přijměte mým prostřednictvím kytici a blahopřání na dnešní den. Je to symbolická kytice, která propojuje pana prvního prezidenta Masaryka s panem prvním prezidentem Havlem. Je to kytice, která určitě spojuje demokracii, která se zde budovala, s demokracií, která se zde bohužel ještě pořád, myslím, buduje. Nabídku stát se čestným občanem Valašského Meziříčí tlumočil starosta Jiří Kubeša Václavu Havlovi poprvé již v polovině 90. let. Návrh nezapadl a k jeho realizaci došlo 29. září 2004. Valašské Meziříčí už bylo určitým způsobem vytrvalé v tom, jak mě sem zvalo a to čestné občanství nabízelo a zdálo se mi být na místě, i když mám trošku nabitej život a nejsem úplně zdrav, zdálo se mi na místě to vyslyšet. Je to opravdu pocta, které si vážím. Po krátkém setkání s novináři položil Václav Havel květiny u památníku prvního československého prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka v parku Botanika. Připomeňme, že i poslanec Vídeňské říšské rady za Valašsko a pozdější prezident Masaryk získal čestné občanství Valašského Meziříčí, a to v roce 1910 u příležitosti svých 60. narozenin. Zájem o osobnost Václava Havla byl po dobu jeho krátké návštěvy značný. Ne všichni ale měli to štěstí získat prezidentův autogram či si s ním podat ruku. Časový harmonogram byl neúprosný. Na Václava Havla čekala prohlídka školní hutě Střední umělecko-průmyslové školy sklářské. Nešlo ale jen o zdvořilostní návštěvu. Do pískovcové formy otiskl bývalý český prezident své ruce. Ruce se otisknou do písku takovým způsobem, aby se zachovala dlouhodobě stopa po těch rukou a zhruba po 10 minutách se přeleje celá forma sklovinou. Sklovina se nechá zatuhnout a po zatuhnutí se přenese do temperovací pece, kde se do druhého dne vychladí. Potom je možné opískovat nebo jinak upravit tento otisk, který je navěky převedený do skla. Jsme rádi, že aspoň pro budoucí generace zachováme některé artefakty z doby, která pomalu odchází. Ten nápad se zradil na radnici a uvažovali jsme, co. Nechtěli jsme chodník, který by otiskoval boty, a závěrem jsme přišli na to, že ruce jsou přece jenom výrazem člověka, rukama pracuje, rukama kněz žehná, rukama se jí. Takže si myslím, že ruce, to je to nejlepší. Skleněná kachle s otisky rukou Václava Havla bude prvním exponátem nově se rodící originální galerie významných osobností. Otisky rukou by v budoucnu měly ve Valašském Meziříčí zanechat i další žijící osobnosti, které město navštíví. Návštěvu mladých sklářů ukončil Václav Havel prohlídkou školních ateliérů. Mně celkově se líbila ta atmosféra v té škole. Moje ruce jsem celkem bezbolestně otiskl a existuje tedy jejich záznam. V nabitém programu tříhodinové návštěvy zůstal již jen poslední bod. Přejezd k základní škole Šafaříkova. Dovolte, abych mezi námi všemi přivítal pana prezidenta Václava Havla. Pan prezident spojuje tradici Masaryka, prvního československého prezidenta a tradici prvního demokraticky zvoleného českého prezidenta naší nové České republiky. Návštěvou Václava Havla byla založena ještě jedna tradice. Před základní školou Šafaříkova vznikne místo, kde v budoucnu zasadí své stromy další čestní občané města. První mladou lípu zde symbolicky zasadil ve středu 29. září 2004 ve 3 hodiny odpoledne Václav Havel.
Obklopen dětmi se čestný občan loučil s Valašským Meziříčím. Byla to návštěva milá, plná pohody a zároveň obdivu k člověku, který svými činy obohatil životy všech, jež měli možnost se s ním setkat či být jeho spolupracovníky. Jak vzpomínáte na léta spolupráce s panem Václavem Havlem? No tak to byly, řekl bych, nejvýznamnější a pro mě nejkrásnější léta, kde čas běžel jak o závod, takže člověk má pocit nějaké obrovské délky, bylo to nabité událostma a měl se možnost žít s největším člověkem našich současných moderních dějin. Tak to bylo krásné a moc mi to dalo. Co